je před Vánocemi. Prostě jsme se s tatínkem dohodli, že se rozejdeme. A Eva s Honzíkem. Jo, na Štědrý večer přijdeš? Zachraňují, co se dá. Tady jsou. Jestli pak víte, koho jsme měli v divadle. Mrňavý chobotnice. Ne. Veselé Vánoce přejí Chobotnice. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.